Ahoj, já vás všechny zdravím. Moje jméno je Petra Vojtková a jsem moc ráda, že můžu pogratulovat všem úžasným, talentovaným výhercům naší fotosoutěže za Arniku a za Alej Roku. Tak vás všechny moc zdravím, gratuluju a bylo to nádherné se s vámi podílet o tak úžasné fotografie a tak talentovaných lidí. Tak já vám moc gratuluju ještě jednou, užijte si výhru a mějte se krásně a budeme moc rádi, když s námi budete takhle sdílet fotografie i nadále. A třeba i příští rok se zúčastníte, protože jste úžasní. Tak se mějte krásně, opatrte se a hezký den!